Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. A já jsem Aki a vítám zase dalšího dílu z Resident Evil 8 a dneska tady máme pokračování, kdy jsme vlastně minule skončili tady, že nás opět schodil do té hnusné díry, do té jeho továrny a doufám, že se někam teda dostaneme. Teoreticky si myslím, že by se mohli fightit s ním, ale nevím, kdy to bude a nevím, kam mám jít, protože tady je tma, no někde, jako já do té vody nemůžu, fakt. Já, tady musím, člověk by čekal něco zajímavějšího, než dvířka dole. No já doufám, že to budu mít rychle za sebou a doufám, že na mě nikdo tady nebude vyskakovat a tak. Máte už jsi tak tlustej, ježiš, aha, že musím tady dát pryč. Že by se tam neprosunul. Teďka si zavrekánoval svoji cestu zpět. I told you to leave it alone, Ethan. You are in the way. What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch. You think I killed Mia? That wasn't her. It was Miranda. What? She's a bioweapon. She changed her appearance and pretended to be Mia. Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job. Bullshit! Why don't you fucking tell me right away? Because I knew you would want to be involved. And this job is hard enough without civilians getting in the way. Why us, Chris? What the hell is going on? All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. Hand me that wrench. Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold. The mold. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything. That might not be true. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago. Miranda. Keep looking. Rose, holy shit, we gotta go! Relax, my men are monitoring the situation. But they have my daughter. You don't get it, Ethan. You don't stand a chance against Miranda by yourself. I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator, I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together. Damn straight we will. And when I find Miranda, she's a dead woman. All right, Ethan. Then you take this, and do me a favor. Try to stay under the radar. Trošku mě překvapuje to, že celou dobu vlastně ten Chris tady byl celou dobu a že na něj nikdo nepřišel, že prostě tady, nevím, vytváří tuhle tu nevím co si. Jinak myslíte, že tady budou věci? No, já se ne. Že bych čekala, že na ně třeba právě přijde ten ocasník, co nás teďka schodil z hora, když je to jeho továrna, takže ví o něm, že tam je. Očividně ne. Tak aspoň máme teda takovou menší hračku. I'm coming, Rose. Ježiši Maria, já mám jezdit? Tam ne, tady. Nebo to můžu projet? Já myslím ve výtahu. Tak dobrý, no. Počkej, nebyl tohle ten výtah, který jsme celou dobu my používali a byl tam ten tlouštík? Asi jo, ne? Cool. Je. OK. Teďka můžu... Reloading, jo. Ta velká zbraň, kterou jsem tam já předtím hodila. Ježiši Maria. Ne, že ne, je to celkem asi.
Už můžu? Ne, střílej, už uhni! Já nemůžu nikam! Ježišmarja, co se to zase dělá, jaký brnění? Jak teďka tohle to mám dát pryč? Ježiši, on to takhle hodil. Vicky! Trefila jsem se? No, očividně ne. Chápu, že musím teda do těch červených věcí střílet, nebo očividně jako bych měla. A? Už se ti něco zničilo? Boom! Cool. Takový kanon malej máme. Sice to není kanon, ale chápeme se jako na podobný bázi. Když už nějaká elektřina tam znejde. Nebo nemáš ještě tam na vepředu něco. Ježišmarja, mě to... Já chci střílet, proč nestřílíš? Ježišmarja, on mi chce něco ufiknout. Jdi pryč, hůř. Teďka jako s tím budu fightit normálně, jako pak jste si posrali, ne? Kam teďka mám střílet? Mně tady nic nesvítí červeně. Ježišmarja! Hůř. Tam hoří, tam nemůžu. Ještě hovadina. A, vítej. Dobře, tady nemůžem pokládat miny? A já tu už minu nechci mít v ruce, dobrý. Nevím, do čeho mám střílet, střílím prostě do něj jednoduše, jo? No, dobrý. Ten Honorelo musí to, tak. No jo, pojď. Kaž mi ručičku, ježišmarja, teďka by mě přeříznul jednou, provždy. Dobrý, tak se musíme vylečit. Mám vůbec nějaký... Jo, mám ty, jo. Bych nečekala, že mám nějaký věci. Ježišmarja. A? Už? Jseš mrtvej? Že si do něj střelím, kdyby náhodou, že jo, takový to. Proč jde pryč? Tohle asi nepomáhá, ale to nevadí, střelíme si. Ježiši Mario, už zase něco děláš. Teďka by mě mohl kdykoliv něco ani propíchnout. Ok, myslela jsem si, že tohle to už teda není živý, nebo normálně. This can't be the end for me! I must kill her! Jasný, musíme jí zabít, než je ne, na to, že to je jako řekněme předposlední fight, tak byl nejjednodušší, což je možná smutný. Týpek, který dělal za sebe strašný ramena, a pak vlastně fight byl nejlehčí. Ethan, I heard explosions. What the hell happened? I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back. Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me? Ethan? Rose? Ethan! Ethan, respond! Mia? Our child. She's so important, isn't she? She's everything to me. And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do? I don't know. But I'm saving Rose. You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan. Who are you? Where's Rose? Miranda. Enough. Remember Evelyn and her power over them all? Rose is her successor. No,
Rose is Evelyn's true complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her. Fuck you, you crazy bitch! Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us. However, she will be reborn as my daughter. She's my child, not yours! Where are you? Show yourself! Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out. Miranda! You coward! Come out and face me! Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. I've waited so long. But dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again. Captain, I've confirmed the death of Ethan Winters. I wasn't able to retrieve the body, but I've recorded evidence. Share your screen, and I'll go over the situation. My team and I were careless. Yesterday, we took down the transformed Miranda, but we didn't kill her. Who knew she could fake being a corpse? Since Miranda could have infected Ethan, I forcefully took him and Rose with us. But the vehicle they were riding in was attacked. When I got to the wreck, Ethan and Rose were gone. The last time I was able to contact Ethan, I heard Miranda's voice. She murdered him. And she is not gonna get away with it. God damn it, when does it end? What's that, sir? The mission? All of it. 3 years trying to put this thing in the ground. 3 years too long. We'll get her, Captain. The squad's ready for you. So BSAA got here already. They didn't waste any time. Mission adjustment? No, doesn't change anything. Terminate Miranda and rescue Rose. That's the mission. And failure's not an option. Let's have some fun, people. Like old times. Move out. Roger. Perfect. K-9, I want to know what the hell BSAA is doing here. Find out what you can. Roger that. I'm on it. Been a while since we fought together, Captain. No, co si budem? Jít nemáme, teďko máme mrtvýho. A ne, že ne, teda, co se mi strašně na tom líbí, na tom celém příběhu. Jak ten Ethan prostě zaručeně jde za tou, neříš svojí manželkou, a pak zaručeně jde svojí dcerou, že prostě je oddanej té rodině, to je strašně hezký. Ale teďka teda zahrajeme teda za našeho Krise, který, tyjo, neřekla bych, že už to jsou 3 roky, jakoby, co teda ten případ, budem tomu tak říkat, jakože vedem. Je to cool. Snad už to k tomu jde. Hey Alpha, look at this.
PSAA. They've gone too far. Christ. It looks pretty rough down there. How are you planning on reaching the objective? First, we're gonna have to take that thing out. Got your back, boss. Let's get to work. Očividně teda tady máme ještě jinou organizaci, která chce ty vzorky. A ne, že ne, strašně se mi líbí ta jejich helma, ta je fakt cool. No nic nebral. Musíme se tam dostat, no samozřejmě se tam dostaneme jako dřív než oni. Čekal, že tady ještě bude tohle. No to je hnus. Ale tohle zbraň, tu jsme měli mít hned od začátku. Proč jsem nemohla mít, tyvo, když je dáte na jednu ránu. Hej, no tak tohle se mi líbí. Sice mám omezený počet nábojů, ale jich fakt hodně. Jo, od nich si jako už nemusím brát jakože věci, jo. Když jako umřou. Vlastně já si nic už nebudu prodávat. Jsem si, že tluštík už taky utek. Hele, zelená dýrnice. Věci, cool. Dobře. Je. No běž tam, seš pomalej, otevři to. Chceme vidět, co se tam děje. Taková, kdo říct, akční hudba. A tady jsme vlastně, tudy jsme tady chodili. A bylo jich tam strašně hodně těch likanů. Ok, teďka už Miranda na mě začíná útočit, protože ví, že tady jsem. Tady jsem to neměla ráda, tohle období. Ježíš Maria, co to je? Co to je? Jo, to jsou ty veliký. Ježíš Maria, kam běžíš? Pojď sem. Ježíš Maria. Aspoň, že jim to svítí v oči, že aspoň vidíte, kde se... Ježišmara, leu... No, krása. Už jsi kaput? Dobrý, já si taky přebiju. Cool, kudy teď? Tudy, ano. Slyšíte, že ještě na mě vyskočí tyhle ty velký, jako ještě nějaký? Já doufám, že už ne. Protože já ty velký moc nemám ráda. Sice je teďka zabijem rychle, ale... Ještě jdem tady pro věci. Ber si všechno! Všechno chci, sice nevím, jak se hážou granáty, jo, teďka se musím jako vrátit sem dolů. Jdem asi. Se tady nebudu proskoumat, ne, tady jsme přišli. Jeli to, jdem sem. Kam teď? Tudy třeba? Jo, srdce, mama! Je. Uk. Další na mě vykouk. Ježíš, to bylo hnusný, pojď sem. Ježíš, neotáčej se. Ještě z druhé strany, dobrý. Jste mrtvý, jdeme tudy. Ježišmarja, počkat, nevracím se teďka? Budu věřit, že ne. Nevím, nejsem si jistá. Očividně, když jsou tady likani, tak si myslím, že jdu správně. Ne, žádný šípy, žádný, ježišmarja, musí mi to tam dávat kulkám střílet. Ježišmarja, ježiš, on byl nějaký rychlej, teďka mi to připomnělo, jak máte... cukrkáva, limonáda, čaj, rum, bum, tak něco takový, že se prostě otočíš a nenou tam jsou, dobrý. Jsou teda dead, mrtví, jdeme teda tudy. To je nějaký veliký. Dobrý. Ježišmarja, nemohli ty. Ježiš, pomalej. Vážně ho skolilo, už jsem myslela, že ho to taky skolilo. Ježišmarja, ty jsi voják nebo nějaká organizace. Pomalu přebíjíš, to má být prostě jako v cukuletu rychlý. Já si přebiju, že jo. Tebe hlavu, nebudu na tebe spoléhat. Hej, jedna lava, druhá lava. Pojď sem, ježiš. Dobrý, a ještě tady nahoře, no vidím tě tam, tebe tady. Ježiš! Ty vogo, no to je hnus, jak vás chtějí přepadnout. Dobrý. Ale ta hudba se mi líbí, to je takový fakt jako akční, jak normálně, jak ve filmu. To je pravda, že takhle by to, kamže to mám hodit? To je to jedno, kam to hodím? No jo, já to musím označit kvůli tomu, aby tam něco teda schodili. To je cool tohleto, jak prostě obecně to jako ukazujou. Znova reloady, ježišmarja, jak ty zbraně, dobrý, ups, ježišmarja, vás tady je, panikařím, dobrý, teďka si můžu, furt mám reloading, ježišmarja, je to pomalý, třebí si, ano, ježišmarja, vás je teda, ne, že ne, takových lidí tady nemohlo být v této vesnici, asi jo,
Možná se rozmnožovali rychle. Ukaž mi tu hlavu. Už? Dobře, tak nejdřív je zabiju. Promiň, ale musíš chvíli počkat. A ukaž mi hlavu. Tak, a teďka. Ježíš, ještě tamhle jeden. Já ti uhnu, aspoň na mě. Zabili jsme jeho? Vážně to přežil? Doufám, že ne. Jak je to zase, ježišmarja, teďka tady mám toho velkýho. Ježišmarja, ale ono je tady celkem dost, těch velkých. Panikařím, panikařím. Ježišmarja, odbouchni to a běžte pryč, kuš ode mě. Ježišmarja, ne, že mi ukoušíš nohu. Hlavu, ne, uhni. No, myslím si, že by asi jako něco zbylo jako z toho, co tady bylo, tak obřího. No ale kam se teďka teda jako dostaneme, se nám něco, nějak jako, že tohle taky nevyskočíš, ty jsi taky odsaz Ethan, ty vogo, Chrissy. Člověk by řekl, že už jeden z vás bude umět skákat. Dobře, tak se tady obejdem a jdeme do džusny někam, jo. Vážně mi tam hodili rovnou i věci, co? Musíme si toho vzít co nejvíc, ano, ještě tady něco je, prosím. Ok, asi všechno. Jdeme krásně dolů. Vám, že teďka budu mít zase to noční vidění, protože to bylo strašně hezký. Oh, když se to tak... Proč mám blbý dojem, že tohle něco bude? Když skočím dolů. Já jsem říkala, že to něco bude. Pojď to tam. Už, ježišmarja. Ježišmarja, už, chodni. Někdo mi volal. Jak jakože to podle tomu se mám jako vyhnout? To můžu jako střílet jak chci, nebo prostě jako mám po něm házet věci, ale vždyť to je hned u mě, to jako bych musela taky vybouchnout. Všechno vyhážu. A je jedno, prostě nepotřebuju, no možná to potřebuju. Ježišmarja, přepni si! Malý místo, tady má být větší místo na takovýhle fight! Tady by mi propíchnul celou hlavu, do čeho mám střílet? To mi nikdo taky neřekl. No co mu to byli zastý? Z těch zad, ty vogo. Už jsi mrtvej? Už? Ne? Ježišmarja. Dobrý. Teď mu to nic neumírá, tak co to je? Jdu zad hlavně. No je nic. Říkám, že mi ty vole někdo bolal. Jsi hluchej. Já nevím, koukni na to číslo, ne? No já vím, že neznám, jak ho aspoň vyhledej. Ježišmarja, ohni! Mám málo nábojů, ježišmarja. Má taky nějaký díly nebo tak, to by mě zajímalo. Ježišmarja, ukaž mi tvoje záda, já nechci vidět tvoji hlavu. No co to je? No vidíš teďka, to je, no. Ježišmarja, ty umíš jenom nasrat. He, už je nahatej. Já, on už umřel. Dobrý. Čemu mi to je? Já to budu prodávat? Nus. A teďka se mi tady něco otevře? Jo, tudy můžem jít. Mám noční vidění, cool. Teďka mě zajímá, kam jako obecně dojdem.
doubt she saw any further use for her. I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists? A moldy little bird told her, maybe? We can figure that out later. Focus on the plan. Vidím tady jako k srdci, to vypadá jako srdce, ne? Alpha to squad. I've located the Megamycete. So now we can end this mess after all. About damn time. And two explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high. Let's get out of here and blow the damn place. Not before I end Miranda. I'm not taking any more chances. I'm going in. Roger that. Standing by. Captain, I have eyes on Miranda at the ceremony site. Oh, mám i dokonce achievement. Do not move okay. Until I can see no jasný, chápu, že my jsme tam teda dali bombu, aby to prostě celý všechno zničilo, vlastně celou tu vesnici. Ale my chceme dostat i tu Mirandu, aby neobnovila jako, říct, jako svůj rod. Asi jako jo, teoreticky. Že tady dáme nějakýma ruinama zase. Která se krají. Oh, Batman, normálně lidi, tohle je Batman, nedělám si srandu, to jsou ty, že jo. Ty poskoci podle mě, jak jsme tam párkrát našli. Ona tady má i jako výzkumy. Či vidí naše paní Miranda byla nějaká doktorka, protože takhle to tak vypadá, jo. A tohle bude ta její dcera, kterou ona chce opět jakoby oživit. A chápu, že tady má vidět i hezky její jako, jak to říct, stadium, jak jí rostla v břiše. Ale cool, jak to tady je prostě jako ty fotky, nebo fotky, nákresy, fotky udělaný. Prostě pokusy. Já dobrý, jak to čistě budu. To jsou ty subjekty, ty čtyři lordi. A dokonce tady máme ten hnus, tohle, ten hnusnej černej. A jinak kam teďka mám jít? A možná sem? Ne, stále tady je jenom Miranda a její dcera. Nevím, jo, tady. Dobrý. Show me your hands. Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now? Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put. God damn. It really is you. I'm glad you saved me. Why are you here? I was caught in Houston experiments. Wait, did you say Mia? Mia Winters? In the flesh. What's the situation up there? Kind of a war going on. Nothing we can't handle. Don't get distracted. Stick to the mission. I'm headed to the ceremony site. Wait. You can't leave me here. You promised, damn it. You said that you would keep us safe. We did everything that you asked. We moved over here, everything! And I didn't care. So long as we were together. So you tell me, where is my husband? Where is my daughter? Ethan is... He's gone. I couldn't save him. But I can save Rose. Come on. It's not safe here after all. What do you mean he's gone? He's dead. I'm sorry, Mia, but we have to leave. We have to destroy this village. No! You're wrong. I tried to keep this a secret, but... You don't understand how special he is. What's going on? Someone's there?
Ok, já to tady ukončím, jakože teďka tady máme strašně moc informací, za první by mě strašně zajímalo, jak teďka tenhle ten Ethan jako by přežil, jo. Za druhý by mě zajímalo, jak dlouho je tam ta Mia tady zavřená, protože má to oblečení z toho baráku, kde jí na začátku vlastně zabili. Ale takže by mě zajímalo, co tam celou dobu dělala a tak, což ona tam nic moc neřekla, sice jo, že na ní dělala pokusy nebo tak, ale to bylo vlastně všechno. A já si myslím, že možná příští díl bude už konec. Což na jednu stranu jsem ráda, a na jednu stranu mě to jako mrzí, protože zatím mám strašně moc otázek, na který nemám odpovědi, což mě trošku štve. Ale co si budeme, to je vlastně na to každý hry, že prostě tam je splno otázek a prostě nikdo vám nic neřekne. To je jenom prostě jako domýšli si to, jo. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u příštího posledního dílu. A asi nic. Doufám, že to vydám co nejdřív. Mějte se krásně a čus.